vodách neproniknutelných bažin se skrývá nestvůra. No dobře. Moje želva má zase totálně zadělaný akvárko. Já vám pak řeknu proč. Ale napřed ho musím vyčistit. No, asi nějak takhle. Kéž by to bylo takhle jednoduchý. Tak jo, želvo, dáš si nějaký žížaly. To je bašta, co? To je bašta. Hromst, hromst, hromst. Njom, njom. Takový masakr. Ahoj, zdraví vás Černodan ze Svídíry v Chebu. Dneska máme už středu 18. dubna 2018, toto letí. Jsou 3 hodiny a 19 minut ráno, takže aspoň vidíte, jak pracuje komiksový kreslíř. 2 hodinky spánku musí každému stačit přece denně. No a svátek má dneska Werner. Neznám žádného Wernera, možná Werner von Braun, slavný inženýr německý, který dostal Američany do vesmíru. A Valérie, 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 tu taky neznám, znám jenom film Valérie a Týden divů od režiséra Zdeňka Syrovýho, tuším. No a když už jsme u těch režisérů, tak od minulého čmárníku se stala celá řada věcí a mimochodem taky zemřeli dva, podle mě, nejvýznamnější režiséři českých dějin kinematografie, Juraj Herz a Miloš Forman. Juraj Herz je pro mě režisér, který natočil asi nejlepší český film ever. To je Spalovač mrtvol, to je film, který zbožňuju a dávám ho na první místo, ale ještě jsem neviděl Markétu Lazarovou, jo, který jaksi vyhrává v žebříčku prostě suverénně první místo, ale zatím pro mě nejlepším filmem českých kinematografických dějin Spalovač mrtvol. Víte, na Spalovače mrtvol mám takovou zajímavou vzpomínku. Na filmové škole, když nám promítali takový ty zásadní filmy světových dějin kinematografie, tak nám je vždycky hrozně vyhypovali a já jsem se na ty filmy strašně těšil a pak jsem byl hrozně zklamaný, protože prostě ty filmy byly vyhypovaný. Pamatuju si na Občana Kejna od Wellse, kde nám říkali, to je nejlepší film všech dob, tam jsou naprosto skvělý filmový postupy a tak dále. Já jsem si říkal, no tak jo, tak hrozně se na to těším. A pak nám toho Občana Kejna napustili, promítli a já byl zklamaný. Jako, víte, já chápu, že spousta těch filmových postupů v Občanu Kejnovi se objevila úplně poprvé a bylo to hrozně super, ale ty postupy byly tak skvělý, že je přejímali další a další režiséři a pro mě v té době už to byly úplně jako všední a běžné věci, které jsem viděl v mnoha filmech mockrát. Takže Občan Kane mě nenatchnul a podobným způsobem nám vyhypovali Spalovače mrtvol. Dobře. A já jsem si zase říkal, tak to asi zase budu zklamaný, ale Spalovač mrtvol mě naprosto překvapil. Myslel jsem si, že to bude taková ta klasická nuda, takový ten klasický starý černobílý film, kde nás hodně upozorňovali, že tam byla použitá širokouhlá čočka, takzvaný rybí oko mockrát, což se až tolikrát tam použitý nebylo, ale whatever. A já, když jsem viděl ten film, tak jsem byl nadšený. Tak jsem si říkal, tyhle, takhle někdy natočit film. Tak si můžu říkat pan režisér. Prostě naprosto boží film. Pro mě jako na prvním místě. Na prvním místě. Výborný, vynikající film. A dobrý je, že nenudí. On je zajímavý. On je fakt. A ty předěly mezi těma, jak ty obrazy spojují ty drobné prvky,
Ježiš, to je skvělý, no. Tak jo, tak prostě zemřel Juraj Hertz. Výborný režisér svýho času, protože myslím si, že jeho pozdější věci, hlavně když pak režíroval ten seriál Černí baroni, tak to už jaksi, já nevím, to už moc nestálo za řeč. Miloš Forman zemřel. Jeden z největších Čechů, který se proslavil, který znamená, je to obrovský jméno ve světové kinematografii. A myslím si, že je na úrovni Karla Čapka třeba. Tak Miloš Forman, významný režisér, opravdu velmi významný režisér pro světové filmové dějiny. Zemřel, no. Docela dobrým věku, ale OK. A taky jako jeho pozdější filmy, třeba ten ty Gojovy přízraky, už nebylo takový. Víte, to je hrozně zajímavý. Zdeněk Svěrák třeba teďka, který je patronem školy, ve který učím, Základní umělecká škola Járy Cimrmana ve Františkových Lázních, tak je jim patronem, tak oslavil 82. narozeniny, napsal paní ředitelce e-mail, protože paní ředitelka s ním konzultuje určitý věci, tak tam mimochodem se zmínil, že oslavil 82. narozeniny a za to řekl fuj, teda napsal. A jo, ono je to fuj. A víte, člověk ve svém období, ve svém životě má prostě období, kdy jako je dobrý. A asi jak stárne, tak já nevím, jestli jako měkne, nebo jak to říct, prostě už ty věci, co dělá, nejsou tak dobrý. Možná je to i kvůli tomu, kolik toho zažil a já nevím, prostě ty hrany se obrousí, jak se tak říká. Ten humor už není tak drsnej a to, co tvoří, už není prostě tak ostrý. No a taky už jaksi, ježišmarja, co to tady povídám, tak víte co, jsou 3 hodiny 25 minut, co chcete, takovýhle čas. Takže Miloš Forman prostě využil to období, kdy dělal dobrý, břitký filmy, který měly šťávu a šmrnc, tak ho využil naplno, protože k jeho vrcholům samozřejmě patří film Přelet nad kukaččím hnízdem. Film, který zbožňuju, je skvělý a mám ho taky někde mezi úplně top něco. A můžu vám říct, že taky za to, jako to je film, který v historii snad jenom 2 nebo 3 filmy dostali všechny Oscary v hlavní kategorii, whatever, to je jedno. Ale no, už si jenom tady tak plácám játra. Já jsem chtěl říct, jo, a ještě zemřel Kantůrek, pan Kantůrek, který překládal Země plochu shodou okolností, já vám to ukážu, shodou okolností se kreslil Země plochu. Je to hrozně, já nevím, jestli vtipný nebo nevtipný. Dělám divadelní kulisy pro představení Maškaráda, nebo tak nějak se to jmenuje, který vychází z toho světa Země plochy. Taky jsem si přečet knížku. Země plocha, teda začal jsem Barva kouzel tou první knížkou a zkrátka nějak mě poslední dobou Země plocha pronásleduje. A pan Kantůrek zemřel, překladatel, výborný překladatel téhle série, takže pro časopis Pevnost, který vyjde co nevidět, myslím, že zítra nebo pozítří jde do tisku, a já tady se snažím horečně dodělat Magion, aby to všecko bylo včas, tak nějak mě poslední dobou Země plocha pronásleduje. A
dneska jsem dočet Parvu kouzel a už se těším na lehké fantastično, kterou si doufám co nejdřív pořídím. A můžu vám říct, že země plocha mě docela dostala. Třeba Stopařův průvodce mě tak nechytil, protože Stopařův průvodce, ta první knížka byla fajn, ale ty další knížky, sakra, já bych to neměl říkat, když to ilustruju, já bych to měl propagovat, já bych měl říkat, no tohle přímo ne, ale já bych měl říkat, že Stopařův průvodce je super, kupte si všechny díly, protože jsou boží a blá, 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 blá. No, prostě mě tak dobrý nepřijdou. Douglas Adams, mám pocit, jak si ani nevěděl, co vlastně o čem chce psát. Dozvěděl jsem se, proč smysl života ve smíru a vůbec je 42, to je hrozně dobrý, od Petra Tomka, což je předseda, nebo nevím, nějaký významný člen klubu českých ateistů. A popili jsme spolu na March for Science tenhle ten víkend. Takže vím, co je 42. Ha. Proč zrovna 42? A co to znamená? A vlastně jak to souvisí se závěrem celé té série Stopařů v průvodce. Nicméně Stopařů v průvodce mě opravdu tolik nenatchnul jako ta země plocha. Já jsem se dlouho obával, že země plocha bude něco podobného jako Stopařů v průvodce. To je smrť. A tyjo, země plocha není jako Stopařův průvodce. Země plocha má prostě příběh. Je velmi čtivá, je velmi akční, teda aspoň tato ta knížka. A wow, fakt mě dostala. Fakt je to hrozně super. Mimochodem, tu knížku jsem si koupil u Komára, to je kamarád, který prodává knížky na, třeba na festivalu Fantazie, jestli pojedete v létě v červenci, na začátku července do Chotěboře na festival Fantazie, tak běžte do oddělení knihkupectví, kde se prodávají knížky, potkáte tam u Komára, nejspíš, a vždycky, když mám nějaký splín, tak tam za ním zajdu, nebo prostě zajdu za Komárem. Řeknu, hele Komáre, chci si přečíst knížku, doporuč mi nějakou knížku. A Komár řekne, mám tady něco přesně pro tebe. A dá mi Henleina. Nebo, jak se jmenuje ten autor, Spící drahok, mi se to jmenovalo. Všechny knížky, které mi Komár doporučil a které jsem si u něj koupil, jsem přečet. Byly skvělý. A to samý zase teďka na Starkonu v Praze, kde jsem byl a který se konal, jsem řekl Komárovi, hele, chci začít země plochu číst, co je tak nějak nejlepší, čím bych měl začít, která knížka ze země plochy je nejlepší. A Komára řekl, no tak u země plochy je nejlepší začít od začátku, protože jinak se vůbec nechytáš. Tak jsem začal tady tím a je to super. Doporučuju, skvělá knížka, výborná. Takže jsem propadl země ploše. No, a kromě toho jsem ji taky párkrát kreslil, už jenom třeba pro pevnost tu ilustraci, nebo tady pro divadelní představení. Tak, no, a co jsem to chtěl říct víc? Asi nic. Já jdu dál kreslit Magion, ať se to trochu pohne. Můžete tady vidět takovou tu večerní, co to kecám večerní, teď už je 3:30 ráno, takovou a 2 minuty, takovou prostě, jak kreslíři pracujou, no, takhle pracujou kreslíři prostě, komiksový, za 0-0 prdlačky. Jak se dělá komiks, udělám, pokud možno co nejdřív, já teďka to mám hrozně nabitý, tahle pevnost, prostě mám pocit, že půlku věcí, že jsem udělal půlku časopisu. Ne, to ne, samozřejmě. Ale dokonce jsem pro pevnost musel i psát,
Takže je to hrozně moc a nestíhám, ale zítra, až dodělám tenhle ten magion, tak doufám, že si na chvilku vydechnu a pak třeba natočím nějaký kvalitnější čmáreník. Tohle je prostě jenom taková kreslířská zpověď takhle nad ránem. Počítám, že ještě tak 2 hodinky budu kreslit a pak si na 2 hodinky schrupnu a potom to vybarvím. Tak, abyste vy, čtenáři, byli spokojení, mohli si koupit magion, pevnost a přečíst si magion. Takže asi tak. Jinak, já nevím, událo se toho dost, ale teď si na všecko honem nevzpomenu. Takže tak, no. Kupujte si 4 lístek. Sledujte Nikarina. Někdy zase uděláme nějaký povídání s Nikarinem. Koukám, že příští týden v pátek to bude. Bude 27. dubna 2018. A v tenhle den bude výročí, kdy jsem začal dělat čmáreníky. Bylo by dobrý, kdybych to zvládl na nějaký pěkný kulatý číslo, kdyby to byla třeba 80. čmáreník. No, jak uvidíme. No. Takže třeba se to povede, třeba se to nepovede. Rozhodně v ten pátek chci udělat nějaký čmáreník, ať je to takový pěkný. Říká se, je taková pověra, protože samozřejmě, jakmile se ustálí nějaká základna, jako je třeba youtuberství a YouTube, hned jsou kolem pověry, tak se říká, že kdo to vydrží přes rok, takže pak už je to dobrý. Že většinou jako youtubeři začnou a po roce do roka skončí. No, tak doufám, že ten rok přežiju. Teda jako na YouTube jsem dlouho, ale mě až před rokem napadlo, že vlastně můžu být něco jako YouTuber. To zní dobře. Jsem YouTuber. Wow. Dobře, no, tak jo. Už jenom tady tak, no. Poslouchám Marzias. Je to hrozně fajn. Takový zpívání, kytarky a tak. A je to asi typ muziky, na který mám v tuhle tu dobu chuť. Což nikoho nezajímá, tak proč o tom tady povídám? Hele, jdu kreslit. Už jsem prostě ve stavu samečka kudlanky nábožný, kdy prostě mi kudlanka sežrala hlavu, ale tělíčko ještě nějakým způsobem funguje. Tak jo, mějte se hezky, příště udělám nějaký výživnější a lepší čmáreník. A příště určitě vymyslím nějaké rozloučení. Takže ahoj a já jdu kreslit. Mějte se.